Marijina skála, nebo také Marijina vyhlídka, je pískovcový skalnatý kopec v českosaském Švýcarsku. Nachází se severně nad obcí Jetřichovice a je vysoký 428 metrů nad mořem. V roce 1856 nechal na vrcholku postavit Ferdinand Bonaventura, sedmý kníže kinský, chatku, která sloužila jako pozorovatelna proti požárním hlídkám. V 19. století také získal kopec své současné jméno, když byl pojmenován po Marii Anně Kinské, manželce majitele panství. Předtím nesl kopec jméno Velký Ostrý. V roce 2005 chata na vrcholu schořela následkem nedbalosti návštěvníků, ale byla o rok později nahrazena chatou novou. Lokalita je na území chráněné krajinné oblasti Labské pískovce. Kolem skály vede trasa určená pro pěší turisty, která dále pokračuje na Vilemíninu stěnu a Rudolfův kámen.